kamerou jsme se tentokrát vydali na 32. rally sraz Škoda do Běšin nedaleko Klatov. Nejenom o dlouholeté tradici této akce jsme si povídali s hlavním organizátorem Romanem Šavelem. Historie tady těch srazů se začala psát v roce 2002, kdy jsme udělali první jarní sraz a vlastně bylo to na popud, že v té době se dělali velký srazy v Táboře, tam já jsem byl někdy v roce 2001, pak se dělali velký srazy ve Štílci, u Budějovic, který už dneska nejsou, a ten sraz se mi hodně líbil, hodně se mi líbil tou náplní, že to není jenom o tom se tam přijet, posadit, opít se a odjet domů, ale byly tam soutěže, takže na základě toho Štílce v roce 2002 jsme začali dělat srazy. V Běšinech se škodovkáři schází dvakrát za rok. Jarní sraz je určen převážně pro milovníky tuningu, program podzimního setkání je postaven na závodě hobby rally. Máme tady závodící posádky, těch je tady dneska nějakých 100, a tím, že je to sraz, tak jsou vítáni i vlastně všichni škodováci, kteří třeba závodi nejdou, proto je třeba jenom orientační závod připravený, že se projedou, vidí ostatní kolegy, můžou se podívat na rychlosti. Než se dostaneme k samotnému závodu, pojďme se ještě trochu porozhlédnout po běšinském kempu, jež je centrem srazu. Můžeme zde vidět opravdu velké množství různých škodovek. Od nejnovějších až po historické vozy v dobových úpravách. S jednou takovou jezdí do Běšin pravidelně i Roman Kurzweil. To vozidlo pochází z roku 1979. Máme vlastně takových 5-6 let. Původní lak a je to po první majiteli. Má to na to 47 tisíc. Zajímalo nás, jak těžké je takové auto udržovat a zdali je možné ještě stále sehnat potřebné díly. Některé věci se dají sehnat na internetu, někde po různých lidech, kteří to mají ještě v různých stodolách a chtějí se toho zbavit. V rámci podzimního srazu se každý účastník mohl přihlásit do dalších zajímavých soutěží, jako byl třeba škodovácký biatlon, soutěž o nejhezčí vozy a třeba měření nejhlasitějšího výfuku. Pro milovníky filmu bylo připraveno například i autokino. Každoročně se zde také představuje nový kalendář Škoda týmu. Na tom podzimním srazu my vlastně vždycky představujeme a děláme autogramiádu nového kalendáře. Teďka je to teda na rok 2018, je to velký kalendář, nafotili jsme tam 4 děvčata a samozřejmě jsou tam krásný vozy Škoda. Servisní zóna byla zcela zaplněna. Potkali jsme zde například i známého youtubera Jirku Valeše, možná znáte jeho kanál Amatérská rally a Vesničan, a zeptali jsme se ho, jak je on a jeho zelený stroj zvaný Hrášek připraven na závod. No já doufám, že úplně maximálně dobře. A co bych vyzdvihnul? Atmosféru. Hlavně atmosféru, je to teda absolutní bomba, pecka a RZ-ty nemají chybu. Korea prostě pro mě zážitek každý rok, jako jsem tady po třetí, takže paráda, paráda. Hlavním programem podzimních Běšin je tedy závod v rally, který letos obsahoval téměř 30 ostrých kilometrů rozdělených na 2 měřené úseky. Je tam rychlostní zkouška Křenice, to je okruh, který se jede 3x, takže to je 12 kilometrů a potom jedeme Koráb vlastně do kopce a všechno tady to se jede 2x. Na start rychlostních zkoušek se ale v Běšinech nemusí postavit jen majitelé vozu Škoda. Jelikož pořadatel ví, že tady na Klatovsku je spousta žigulíků a pěkných žigulíků, tak nám vyšel vstříc a udělal pro nás Žigul Cup, kde se sešlo, myslím, ve finále asi 6 parádních strojů, který se to rozdají dneska na trati. Lukáš Jílek je navigátorem právě tohoto krásného vozu VAS 2103 a řidičem je Josef Sázavský. Auto, které si sami postavili, brázdí převážně hobby rally a rally legend v rámci závodu mistrovství České republiky. Aktuálně dostalo nový motor a závodní převodovku. Letos byl takový velký investiční rok, kdy jsme vlastně pomocí svých sil a ještě odborníků se složili motor, nastavili, naladili, což byla paráda, a pak přišla druhá investice taková větší, kdy jsme prostě zainvestovali a koupili jsme převodovku takzvaného Hevlanda, kde vlastně se dokáže řadit bez spojky, tak letos to bude, nebo teď na srazu nás čeká první jízda ostrá, takže uvidíme, jak se s tím Pepa jezdec popere a jak nám to bude fungovat. Pojďme už k samotnému závodu. Na tratích rychlostních zkoušek bylo často veselo.
Bylo vidět, že jsou zde posádky, které chtějí závodit, ale zároveň bavit jak sebe, tak diváky. Věčně rozevlátá byla například tato Škoda 120S. Tak dneska už jsme tu po devátý, což už docela jde. Je to super, že je tady spousta známých, spousta aut pěkných, jsou tomu závody, což je super, můžeme se svést na uzavřených tratích. Jezdíme se Škodou 120S v dobových úpravách. Má to zhruba 80 koní, jezdíme pro lidi, máme rádi smyky, lidi to baví, nás taky. Jsme tady tak po desátý možná, jaro, podzim. Prosím tě, auto, skoro sériovka, no. Pár koní navíc a hlavně gumy. Jedeme se svést, dlouho jsme nejeli, tak se jdem rozhejbat ruce. O tom, jak pěkně jede v uvozovkách sériová Škodovka, vás přesvědčí onboard, který obsahuje i částečnou telemetrii. A kdo byl při letošních podzimních běšinech nejrychlejší? Skupinu Lady Cup vyhrála Kristýna Votápková před Václavou Plachetovou. Skupinu N1 ovládl Václav Majer s vozem Škoda 110L. Ve skupině N2 byl nejrychlejší Václav Hudeček na voze Škoda 130. Vavřín je nejvyšší ve skupině P1 vybojoval Jiří Nechutný s vozem Škoda Favorit. Ve skupině P2 si nejlépe počínal Tomáš Léman se Škodou Octavia. Skupinu S1 vyhrál Tomáš Zdrubecký v této krásné Škodovce. Známý jezdec z mistrovství České republiky historických vozidel Jan Frey s vozem Škoda 130LR vyhrál skupinu S2. Ve skupině T1 si pro pohár za první místo dojel Lukáš Frána se Škodou Felicia. Jiří Terš s dieselovou Fabií byl nejrychlejší ve skupině T2. Skupinu X2, určenou pro vozy VAS, ovládl Václav Hostaš na tomto krásném žigulíku. Youngtimeři, tedy skupina X3, zde byl nejrychlejší Jiří Gec s vozem Peugeot 205 GTI. Skupina XX, která byla určená pro předjezdce, se stala kořistí Antonína Úškrta s vozem Subaru Impreza. V absolutním pořadí rally srazu Škoda Běšiny 2017 dojel na pátém místě Lukáš Vudy na voze Škoda Fabia. Bramborovou medaili za čtvrté místo si letos z Běšin odvezl Václav Hlavatý s vozem Škoda 120S. Na třetím místě absolutně dorazil do cíle běšinského závodu Vladimír Příborský mladší s touto Škodou Felicia. Druhou příčku absolutně obsadil Jiří Terš se Škodou Fabia. Absolutním vítězem podzimního srazu se stal Jan Frey s vozem Škoda 130LR. Závěrem přijměte pozvánku na další připravované srazy v Běšinech. Pro zájemce tady o ten sraz Škoda, tak vlastně veškeré informace jsou na www.škodateam.cz a děláme dva srazy ročně, na jaře to je spíš takovej tunerský sraz a potom tady ten rally sraz a potom třeba v Klatovech děláme i rally ples. Divák spokojený. Divák se baví.
vole, hele, já jak nečtu, tak se bojím. Tak opatrně se mnou. Jasně, vole. Retarder, vole, jasně.